Nyní v květnu jsme s paní starostkou obce Hrušky Janou Filipovičovou absolvovali pár důležitých zastavení, abychom vám přinesli zprávy, jak pokračují opravy, rekonstrukce v obci a co nového se buduje. Naše první zastávka je u hasičské zbrojnice. Nacházíme se v prostorách obce, kde nám vyrůstá nová hasičská zbrojnice. My jsme tady tuhle stavbu připravovali pět let jsme žádali o dotace a teprve až ten pátý tornádový rok byl úspěšný a my jsme dotace získali, tudíž jsme se na podzim loňského roku pustili do výstavby nových prostor, které budou převážně využívat naši hasiči, kteří jsou členy jednotky sboru dobrovolných hasičů tady v Hruškách. V jaké fázi teď momentálně se stavba nachází? Jak vidíte, tak za námi stojí v podstatě hrubá stavba. Ještě spousta práce je před námi, ale podle smlouvy o dílo by měla být celá stavba dokončena koncem měsíce září a v říjnu bychom mohli slavnostně otevírat. Naše další cesta vede ke hřbitovu, který jsme s kamerou navštívili poprvé a který se musel také hodně opravovat. Co se zde stalo? Náš hrušecký hřbitov byl stejně postižený po tornádu, tak jako hřbitov v Mikulčicích a v Moravské Nové Vsi. Bylo poškozeno asi 90% náhrobků, a to zejména tím, že náhrobky spadly, některé byly vážněji poškozené, některé se jenom položily, takže ty škody tam nebyly až tak značné, ale nám na hřbitově spadla jedna část zdí a byl zcela zdemolovaný tady hlavní kříž, u kterého se nacházíme. Koncem loňského roku jsme měli opravenou celou hřbitovní zeď, byl zde vybudovaný nový hlavní chodník, veřejné osvětlení v rámci přední vstupní zdi na hřbitov jsme zbudovali nové kolumbárium, které tady předtím vůbec nebylo, a samozřejmě byla opravena také provozní budova, která se nachází u vstupu na hřbitov. Momentálně nás ještě čeká, nebo se připravují projekty na ozelenění hřbitova a umístění nějakého mobiliáře. A to nejlepší nakonec, zahrada mateřské školky. V loňském roce jsme vám přinesli dvě reportáže z návštěvy prince Konstantina a Martina Dejdara s Jiřím Lábusem a celým jejich týmem. Tehdy byla slibovaná edukativní zahrada ještě ve stavu budování. Nyní v květnu roku 2023 je konečně připravena, aby nad ní děti mohly vyběhnout. Zahrada mateřské školky je konečně kompletně zrekonstruovaná. Ač nás provázely od prvopočátku, když jsme připravovali výběrové řízení, nějaké potíže, jsme rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, a tu krásu, kterou navrhli paní architektky a projektantky, tak vidíte tady všude kolem nás. V minulém týdnu jsme teprve teda přebírali hotovou zahradu, tudíž teď se ještě vyřizují nějaké revize a od příštího týdne by se mohly děti naběhnout a užívat si veškerých herních prvků, veškerých doplňků, které tady byly pro ně připraveny. Zbývá tady ještě něco dokončit? Už jenom nějaké drobnosti, chybí nám tady kousek asfaltové plochy, komunikace, ale to si myslím, že do nějakého slavnostního otevření, které plánujeme na měsíc srpen, určitě zvládneme. Z nové zahrady mateřské školky jsme byli skutečně paf. Nádherně architektonicky vyřešená zahrada s novými herními prvky. Děti se mohou těšit například na zabudované trampolíny, měkký umělý povrch, zavlažované travní koberce, vyvýšené záhonky pro pěstování nebo různé budky pro ptáčky na nově vysazených stromech, edukační pomůcky a spousta dalších zajímavostí. Prostě nádhera. A jak paní starostka podotkla, můžete se těšit na slavnostní otevření koncem srpna, kde se sami můžete přesvědčit na vlastní oči.